Zdravím, já jsem František a dneska jsem na místě, kde zrovna dvakrát být nechci, ale jsem tady, protože jste to psali v komentáři. Psali jste, že chcete, abych přespal v popelnici. A protože svoje slova dodržuju a ten koment měl nejvíc lajků, tak prostě... V ty smradlavý plastový blbosti musím strávit 12 hodin. Noc nestrávím tak, jak jsem. Pořídil jsem si na to helmu, bílou kombinézu s kapucou, respirátor, ten se mi zatraceně hodí, protože to tam smrdí jako prase. Rukavice. A taky tady mám nějaký světlo. A teď se do toho rovnou obleču. Wow, tak to je neskutečný outfit, sakra. Totální fit. Vypadám jak bílej Teletubbies. I když vypadám jako spermie s helmou. Teď musím zalézt do té popelnice a přečkat tam celou noc. Teď tady máme úkoly. Úkol číslo 1. Obstarat si nějakou potravu. Prostě si zavoláme nějaký rozvoz a přiveze nám sem pizzu nebo nějaký kebab. Uvidíme, na co zrovna budu mít chuť. Úkol číslo 2. Udělat si pořádek a pohodlí na spánek, aby se mi dobře spalo. Úkol číslo 3. Vydržet v této plastové popelnici 12 hodin a nevylezt ní, sakra. To bude hodně těžký úkol. Proč mi píšete takový komenty? Pište tam něco normálního, ne? Kdo bych chtěl dobrovolně vést do popelnice, tyjo? A ještě jsem zapomněl. Když v té popelnici 12 hodin nevydržím a náhodou bych vylezl, že by to tam třeba nějak hodně smedilo nebo něco. Čeká mě opravdu těžký úkol. Budu muset sežrat tu nejpálivější chili papriku, která existuje. A navíc, s tou paprikou v té popelnici budu muset vydržet dalších 24 hodin. A to fakt nechci, protože když tam nevydržím 12, tak víte, jak asi bude vypadat 24 ještě s jednou chili papričkou. Tak jo, jdeme na to, kamarádi. První dojmy. Cítím smrady přes ten respirátor. Myslím, že za 12 hodin už to ani nebudu vnímat. Protože jsem v popelnici našel, už je s ním jako nějaký homeless sack, našel jsem tam karton, což znamená, že ten karton jsem položil na ty pytle, protože nevím, co v těch pytlech je. Přece jenom může tam být nějaká posraná plenka od mimina, nebo... Něco fakt odpornýho, že co lidi vyhazujou, to co nechtějí. A to všechno se nachází tady v té popelnici, sakra. Tak jo, jdeme na to, kamarádi. Oh, vidíme se ráno. Oh, je tu docela tmá, ale je tu klidek. Já doufám, že nepůjde nějaká rodina vyhodit odpadky, ty vole. No to by mi taky bylo, aby jich tu bylo ještě víc. Mně to stačí bohatě takhle. Jdeme k úkolu. Úkol číslo 1 bylo obstarat si jídlo. Tudíž musím zavolat nějakýho deliveryho, zkrátka rozvoz a nechat si sem dopravit jídlo. Jdeme na to, kamarádi. Dobrý den. Hrom František. Prosím vás, mám tady speciální úkol. Jsem v popelnici a potřebuji sem dovést něco k jí. Haló? Vy to položili, sakra. Dobrý den. Dobrý večer. U telefonu František Hrom. Ne, nedělám si z vás srandu, počkejte. No. Nikdo mi nevěří, sakra, ale já mám doopravdy hlad. Dobrý den, u telefonu Hrom. Chtěl bych si objednat pizzu. Chtěl bych Havaj. Extra ananas navíc, prosím. Adresa je... Víte, popravdě já nevím, kde, protože
Hejte se, přijďte na to velký parkoviště za parkem. Jsou tam dvě černý popelnice. A teď mě poslouchejte, já si z vás nedělám legraci. Krátka, těm popelnici mi přivezte tu pizzu. Dobře, skvělý, paráda, zaplatíme na místě hotově. Díky, naschle. Paráda, máme objednanou pizzu, sakra. Tak jo, máme tady taky menší problém. Paní, co nám vezla pizzu, tak nebyla schopna Františkovi dovést pizzu přímo do jeho útočiště. Tak můj tenhle dom já, no, ať není voladu. Tak pojď. Tak pojď, vylez. To je papu. Kde je ta ženská? Můžu si to sežrat venku? To ne, máš tady challenge, ne? Musí být popelnice dneska. Jo, pojďme, vole. Tak jo, konečně nám dorazila pizza. Paní z rozvozu se stydila i k té popelnici, nechtěla být na kameře. Vůbec nechápu, proč. Nejhorší na to najít se v popelnici je ten smrad a to video. A další je sundat si roušku. Podívejte se na to, dámy a pánové. Tohle je večeře. Popelnici, prosím. Přemýšlím, že jsem pozvu svoji manželku a požádám jí tady o... O ruku? To nedává smysl, sakra. Prostě jí pozvu na romantickou večeři do popelnice. Protože to nemá chybu a ještě to podle mě nikdy v životě nikdo neudělal. Tak jo, jdeme na to, dámy a pánové. Pizza Hawaii s extra porcí ananasů. Co si o tom myslíte? Myslíte si, že ananas patří na pizzu nebo ne? Za mě je to naprostá klasika. Pizza Hawaii by měla být zapsána v Guinnessově knize rekordů, protože to všichni tak strašně řeší. Jak je to vlastně dobrý? Mám plný břicho, v každém případě nebylo to úplně ideální kvůli tomu smradu a vedru a to už jsem tu říkal tisíckrát. Nicméně teď stmívá se venku, tož je mi vlastně jedno, protože moje popelnice nemá okna. Ale vidím škvírkou ven, že už není až tolik světlo, což znamená, že je tam tma. Půjdu si lehnout. Zkusím prostě trošku zaspat, abych byl plný energie. Tak jo. Kdybych náhodou neusnul, tak o tom budete vidět, že budu natáčet. Kdybych usnul, asi o tom neuvidíte, protože kdybych to nechal natáčet, tak se to vybije za chvilku. Hrozně se tady vleče čas. Sedím tady jak nějaký šaolinský mnich, ty kráso. Potím se jako kráva. Jsem rád, ten už ani neregistruju. Vedro je tu jako prase, jsem spocený. OK, měl jsem tady pizzu, ale já blbec jsem si neobjednal pití, sakra. Protože úkol byl jasný, bylo tam, že na jízdce. Ale proč jsem nemyslel sakra na pití? No rozhodně to pití nejdu hledat tady v té popelnici nikde. Musel jsem si sundat brýle, protože je tady odporný vedro. Přesto vedro a roušku necítím už ani ten smrad té popelnice. Já jsem dostal strach, protože se tady válí nějaký zdravotnický pomůcky, tak nějaké injekce tam nejsou. Nějaký normálnější úkoly, vy se tam psali. Abych je obyt nějakem do Chorvatska, jak asi s tou chalupou můžu jet do Chorvatska, sakra. Kdyby mě zbavili policajti, jenom bych jel z vesnice, ty krásy. Pořád okolo jezdí auta,
protože se nacházíme u jošnější cesty, v takový obytný zóně, kde je hodně baráků, tak se asi lidi vrací z práce, pravděpodobně z nějaký odpolední šichty. Tak doufám, že si nějaký papeda nerozmyslí a nebude chtít vynést odpadky třeba, aby udělal starý radost. Dneska se na to může klidně vysrat, já tady mám dost odpadků a to asi stačí. Tak jo. Je asi hodně bez ráno. Jsem tady takový zlomenej. Popravdě mi tu není moc pohodlně. Cítím se jako zlomený metr třeba. Takový ten dřevěný metr, co mají ty uhláři, tak když ho rozláme se na kousky, tak asi tak se cítím. Ještě ten smrát a to vedro, pane bože. Že tu nejsou žádný muchy nebo nějaký myši. Tak jo, máme 4:30 ráno, já jsem na chvilku zamhouřil oči. Auto jezdí neustále okolo mě, tudíž mě to pořád budí. Tá, plastová popelnice. Jak to schrnout, je to jako život popelnice prostě, jako schrňme do kosky. Život v popelnici. Trošku litru, že jsem do té challenge šel. Tak jo, koukal jsem se na iPhone. A máme asi 5:30 ráno. Dobrá zpráva je, že jsem ještě nikdo nehodil žádný odpadky, tudíž mě ani nemůže vlastně zbudit, protože jsem ani neusnul, já tady spíš tak levitu. Protože jsem úplně, ale naprosto kompletně spocený, je tu vedro, je tu hrozný teplo a smrt. Ten smrt. Budu rád, když mi dáš like a odběr na tenhle kanál. Protože jsem kvůli komentáři vlezl do popelnice a strávil jsem ní 12 hodin sakra. Úkol číslo 1, objednání pici do popelnice splněn. Úkol číslo 2, udělat si pohodlí, to jsem udělal taky. A úkol číslo 3, vydržet tu 12 hodin a to končí zhruba za 15 minut. Na chvilku jsem usnul mezi 2. a 3. ráno, pak zase jelo auto, jak jsem se probudil. Popeláři snad jezdit nebudou. To by byl velký problém, kdyby mě popeláři vyhodili do toho popelářského auta, proto mám asi i největší strach usnout. Už je 6 hodin. Oh, tady je vedro jako prase, tyho. Oh. Tak jo, kamarádi, právě jsem vydržel 12 hodin v týhletý plastový smradlavý popelnici. Je tam vedro jako kráva. Jsem hrozně spocený. V každém případě. Oh. 12 hodin jsem vydržel, takže už tam nemusím strávit ani minutu svého života. Bylo to něco hroznýho. Kromě smradu, tam je nehorázný vedro. Původně jsem si myslel, že největší problém budou nějaký odpadky. Je to to vedro, dámy a pánové. V noci pršelo. No vypadá to, že bude pršet asi znova za chvilku. V každém případě, já se jdu teď domů osprchovat. Protože takhle, kdybych přišel domů, tak mě Barča asi vykope a už mě v životě nebude chtít vidět. A vy pište komenty a odebírejte můj kanál, protože tohleto bylo moc už i na mě. Čau. A teď pro všechny z vás. Jestli máte nějaký další pikantní nápad, co bych měl udělat, nebo kde bych měl přespat, nebo kam bych měl vést, neváhejte mi to napsat, sakra. Teď už jenom dej odběr
aby tě máma pochválila a udělala ti puding. A vidíme se u dalšího videa.